Řada z vás sem ke startovní rampě přišla, aby viděla posádku Olga Lounová, Richard Nesvadba. Protože po poslední RZ-tě nám prostě odešla poloosa, tak jsme se museli dotlačit, ale dostali jsme se do cíle, což bylo skvělý. A já bych jenom připomněl, že v tom inkriminovaném roce Olga Lounová tehdy vyhrála na Vyškovské rally dámský pohár. Pravdou je, že tehdy měla na trati poznání silnější konkurenci. Thank you.
Lichárne svatba, posádka vozu Mitsubishi Lancer Evo 9. Ještě kousíček. Podařilo se to. Přátelé, pojďte k nám. Olga Lounová, Richardne svatba, mělo by z toho být první místo v dámském poháru. Pokud se podíváme do konečných výsledků Vyškovské rally, tak vidíme Olgu Lounovou a Richardne svatbu na 65. místě absolutně.